Ahoj, opět se mi hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Gloria Victis, Siege Survival Gloria Victis. Dobrá, my tady máme spoustu práce před náma. Pití, jídlo, ty se pojď najíst, ty pojď sebrat tohle, ty jsi úplně v háji, tak pojď sem. Ty se ještě musíš jít najíst, tak pojď sem, ty seber tohle, ty pít nemusíš, tak seber tohle, ty jsi, cihlička, nice, tak pojď sem, zvířata jsou napapaný, tak to je dobrý, seber tady vodu, kolik máme vůbec vody, 14 vody, je, to je dobrý, to je fajn, to se mi líbí, to není špatný. Tady nám roste kompost nebo hnojivo, tady nám roste zelenina, to jsem zvědavý, kolik bude výtěžnost, to jsou taky ty věci, které jako nevíte ze začátku, když to hrajete tu hru. A nemůžete si jako říct, budu potřebovat jedno políčko, bude stačit, když mám tolik lidí, dvě políčka budu potřebovat, tři políčka, že jo, a tak dále. Takže, no, jo, jakože zatím třeba nemáme takovou potřebu jídla, tak si říkám, hele, ta past na ty myši furt nesklapla, ty bláho. By mě zajímalo, na čem je to závislý. Takže jako, jo, kdy prostě je ten vhodný čas, Kdy je ten vhodný čas začít takhle stavit víc těch políček a dělat víc věcí a tak dále, no tak nevím, to uvidíme. Uvidíme časem. Naše milá slečna by mohla jít asi vařit, pač nemáme rozhodně jídlo. Smrdí nám něco, nesmrdí. My nemáme maso hlavně, to je hrozný, jako. Já toho jídla moc neudělám. A my nemáme dřevo taky ani, na autop. Máme 19 dřeva, to je slušný, ale... Hele, ty pojď sem. Ty Mikele, ty pojď sem, ty nemáš jídlo, ty mi dělej dřevo, ty můžeš dělat co? Co s tebou? Abych mohl jít vyobchodovat, já nevím, jestli má smysl jako jít obchodovat, nebo jo, jestli, opravovat musím věci sakra taky, kdo bude opravovat, no ona by měla jít, nebo ty půjdeš, Hugo ne? Pojď sem, pojď ty opravovat tady, tak pojď ty vařit rovnou. A no, tohle nemůžeme, pač nemáme žádný maso nebo tohle, takže musíme z hezky z vajíček dělat po jednom jídle, což je tragický jako. A je hodně špatný. Tak, ty opravovat. Co můžeme opravovat? Tohle, wow. Meč můžeme, ale to musíme upgradeovat. Počkej, tak zatím uděláme tohle, boom. Ty se půjdeš najíst, ty mi udělej třeba prkno. Já myslím, že budeme potřebovat ještě nějaký určitě, ještě tu pas na ty myši, ale já, nebo na ty krysy, ale já ne, na to neudělám, na to nemám látky, jo. Co tady vůbec teďka, to je trošku takový teďka špatný, že já nevím, co tady vlastně teďka suším už po té době nějaký, dozvím se to nějak? Nedozvím, že jo. Prostě teď mám smůlu. My můžeme udělat fodr pro zvířata a to máme smůlu. Já potřebuji najít to, já potřebuji najít kus mrtvoly. Možná ty prasata můžete zabít potom, když už vám se dělá hnojivo takhle. To je taky možnost, že jo? Třeba ne? Není? Jo, co potřebuji na ten upgrade? Nástroje 4 cihly. To nemám. Nástroje, ten to můžu. Pojď se podívat pod sem, co můžu dělat tady. OK, to je všechno drahý. To mám vyupgradeovaný už tohle, to, že jo. Louči by to chtělo, ale nemám ty látky. Kam my půjdeme v noci? To je taky důležitý. To je taky důležitý vědět aktuálně, kam mi jít. Pojď se podívat, jestli můžeme něco postavit, protože jestli ne, tak já to jako přeskočím. Já nemám úplně teďka moc jako důvod tady něco dělat. No hlad budou mít, to je jasný. Hele, máme převahu, to je dobrý, to bychom mohli vyhrát nějak. Vodu jim tam odneste někdo. Takhle tři vody, ale jídlo... Jídlo nemáme. Šípy máte, že jo, furt to máme. Zbroj. Tak, výborně, to jim odneste. Ty ne, ty Hugo ne. Mikel půjde se podívat, co můžeme stavět. Co je dál na pořadu dne. Teď otázka, stavět nebo
nebo vylepšovat. Já nemůžu vylepšovat, že jo? Jo, teď další věc, jako má smysl postavit víc těch stanic? Asi ne, co? Že nedělám na nich zase tolik, abych je potřeboval, abych jich musel mít víc. Je lepší mít tyhle ty výrobní. Na zachytávání vody na tohle, na to potřebu vlákna, to nemám, na to potřebu nástroje. To bychom teoreticky mohli, to garden, tu zahradu. Tu zahradu bychom teoreticky mohli. Jenže na nástroje já potřebuju... Pojď sem, na nástroje já potřebuju určitě vlákna, že jo, nebo co tam je. No jasně, no, já se nehnu. Ok, musíme... sušák, co potřebuji na sušák mimochodem? Jenom dřevo. Postavíme další sušák. Asi jo, build. Ale tentokrát holdo musíme postavit třeba někam sem. Tak, ty jsi to poslal, výborně, tak ještě dostavíme tenhle ten. A postavíme... Pojď, ježiš, můžete někdo to, můžete někdo kopat, sakryš. Všichni jsou tak nějak najezený, napapaný. Ty jsi co? Ty jsi Flint. Flint možná půjde na průzkum. Hele, makeshift bandage. To bylo skoro hotový. To bylo dokupaný už téměř. Tak já to zrychlím. Teď vlastně nepotřebujeme nic víceméně dělat. Všichni jsou tak nějak jako... To. Ona by mohla vařit ještě jídlo jedno, no možná. Z jedný tý zeleniny aspoň, aby se to udělalo. Když on dostaví tohle. Dobrá, můžeme tam něco dát aktuálně? Bylinky a můžeme dělat ty vlákna, ok, to bude asi jediný způsob. Tohle bude za chvilku hotový, to je super. Možná bude hotový ještě teďka? Nebo počkáme na zítra. Počkáme asi na zítra, hele. Nebudeme to hrotit, počkáme na zítra, jasně, přeskočíme. Potřebujeme prozkoumávat. Já úplně nevím teďka, kam půjdeme. Mikel je strašně unavený, ten půjde spát do postele. Scoutovat nepotřebujeme, takže to je super. Rose, Flint bude scavengeovat, to je jasný. Hugon bude spát. Ne, Rose bude spát na zemi, pač ta není unavená. A Hugon bude spát v posteli. Tak, dobrá, to by šlo. Sun character outside, tohle potřebuji odemknout. Trh, na trhu už nic moc není. Tady toho ještě je hodně, to tady půjdeme sem, se to tam prozkoumat. Co potřebujeme, no jídlo, maso by se hodilo. Maso by se hodilo hodně. Dřevo taky furt, jako... Dřevo potřebujete furt neustále, jako... Teď bude asi jeden z velkých cílů pro mě odemknout tohle. Ale upřímně koukám, že nevím kudy kam. Pravděpodobně to musíme projít tudy. Tady to projít, tady je ta mrtvola, že jo, myslím, že tak tu uhasit, takže příští den bude důležitý pochodeň postavit, nebo na příští noc, uhasit tu mrtvolu, projít to nějak a tady uvidíme, co nás čeká dál, no. Kurňa. Ten meč opravit nemůžu, bohužel, na to musím upgradeovat tu opravnu, ale to je... Počkej, kamaráde, tady nemusíš jít takhle pomalu. My můžeme jít až sem na ten event, že jo? Musíme ten event? Au, tady je mrtvola. Oh, vlastně, sakryš. Tak nic. Tak neskusíme ten event. No dobrá. Na těch... Já budu těch... Horem myslím, že jdeme, že jo? Já těch mrtvol budu potřebovat víc. Teda mrtvol, no, uhasit, ale těch pochodní. Teďka přemýšlím, kudy vlastně jde ta stráž. Když tak tady schováme pohotovostně, ale... Já myslím, že jde spodem. Můžu si schopat tady pod schody. Co tady bylo? Když jsem to prohledával? Jo, cennosti. Teoreticky předpokládám, že ty cennosti slouží v podstatě jenom jako... Jako měna.
Tohle by nás nemělo... tady by nás nemělo odhalit snad. To by bylo špatný. Vypadá, že nedobrý. Že to slouží jenom v podstatě jakoby měna. On jde tady dolů už. A že jediná funkce toho je prostě to v tom obchodě vyměnit. Za něco jiného. No, materiálu bude mít hodně, ten je po 10, že jo? Jasně, tak to je dobrý. Tady jsme to ještě neprohlili. Tam je další stráž, bacha na to. Jenom vezmu jeden, ten zbytek tady nechám. Dřevo máme, to je fajn. Tady bude další dřevo, tady je kříž. To je fajn, a ten obchází svůj rajon, ten obchází ten stejnej. Když to tam, ten bude zase brzo dolů. Hele, dobrý, ne, to je bandáž, sakra, myslím, že to je látka. Jenže tady jsou tady sami stavební materiál, to my... to mi neúplně pomůže. Tady je zahrádka, přesto ale nejdu, to jo, přes tu mrtvolu. Kolik je? Ježiš, on už je docela to. Pojď sem rychle. Už se blížíme. Já už musím jít zpátky. Hnojivo. Uprčic. Tak to jsem toho moc nenašel. Tyjo, těch pochodní budu potřebovat hodně. Tři, už vím o třech pochodních, který budu potřebovat. Ještě vezmeme tohle dřevo. To bychom měli stihnout. Oh no. Kudy jde? On to bude obcházet tady kolem dokola, síláš srandu, ne? Oh no, ne. Dělej, projdi už. Ah, zachytil mě. Já musím utíkat. Utíkej. se rozednilo. Nahání mě? On mě viděl, parchan. To nestihneme, tyba, co se stane. Já o něj přijdu, co? Fuck. Jsem byl moc chamtivý. To dřevo bylo zbytečné. Takový kousíček, to musíme stihnout. Neříkej, že ne. Boha jeho. OK, tak, Flinte, ty se pojď napít. Hugone, ty se pojď napít. Mikeli, ty jsi relativně v pohodě, pojď mi dělat tady. Pojď tady sebrat tyhle ty věci. Prší, to by teoreticky mohlo mít větší výtěžnost, ne? Ta voda. Tři vody, možná to je jenom random. Hele, maso. Maso, výborně, raw meat, tak. Pojď sem, pojď tam dát, co tam dáváme teda. Co tu bylinku tam dáme. Každá ta věc bude mít určitě jinou... Jo, tam je to, že to je neideální návnada. Že jo, když tam dám bylinky, tak to nebude tak ideální návnada, proto to trvalo tolik, tak, proto to trvalo tak dlouho tu krysu ulovit. Dáme zhnilý jídlo. Tak, Flint je unavený, pojď sebrat tohle, ty pojď udělat, výborně, ty pojď udělat jídlo. Mikel Bumba, ty pojď se, ne, Mikel je tady, Mikeli, ty pojď sem, Hugon. Hugon Bumba. Hugon je takový, já nevím, no, mi přijde trošku k ničemu, Hugon. Nebo on je na obchod, ne? Není na obchod? Trade. Já ho musím poslat na obchodování, pak když tak ho zkusím poslat, no. Ale má furt žízeň, to je na prd strašně. Tak, Mikeli, ty pojď sebrat tohle, já to zpomalím trochu. Dneska možná stihneme dva dny, ale když nemáme žádný příběhy a tohle z toho.
Můžeme jít vařit, uvaříme tohle, to masíko, protože potřebujeme spoustu jídla, takže takhle. Někdo byl, počkej, někdo byl, ale dvě vajíčka, to je super. Oni jsou z hladový, už nejsou ještě dobrý, super. Mikeli, já nepůjdu ještě pro, já nepůjdu obchodovat nebo něco. Pojď ty kopat Hugone sem a Mikeli, ty pojď sebrat tyhle věci. Jak jsme na tom, kdy budou útočit? Za jeden den, takže příští den. OK, musíme poslat jídlo. Tyhle dvě jídla pošleme. A tu vodu takhle pošleme. Sand. Tak to pošli. Ty. Tu jedna látka. Hej, počkej. Wait. My jsme to nedokopali. A on tam našel látku? To tam najdete každý den něco? Nebo co to je? Co, počkej, to je nějaký podivný tohle. Ty jsi teda uvařila, to je fajn, my ještě jíst nebudeme. Flinte, běž si odpočnout, já teďka tebe asi úplně nepotřebuju. Ty jsi to poslal, ty pojď sebrat tyhle, ty, výborně, a tohle to je co, to je maso? Ne, to jsou zase dva. OK, paráda, tak já mám teďka spoustu, no spoustu, pět, pět není moc. To znamená, buď to můžu vyrobit louče, nebo můžu vyrobit další past na krysy a tím pádem na maso. Ale pravděpodobně vyrobíme louče. Že jo. Dvě zatím asi tak. Dvě louče bychom mohli vyrobit. No teď navíc přijde útok, to znamená, my budeme... On je nemocný, nebo co je? Slightly sick. Pojď si vzít medicínu. To znamená, my budeme muset pak asi opravovat věci, že jo. To je na prd. Dobrá, počívá. Si bere medicínu. Kam tam měli mít ještě nějakou, paráda. Pojď mi udělat nějaký dříví na otop. Tak. Ty jsi udělala ty louče, to je krásný. Můžeme ještě něco vařit? Můžeme, máme vajíčka. Možná jedno bychom mohli zpracovat na vaření. Máme dvě jídla pro zvířata. Můžeme možná tady z tohohle udělat... Ne, já potřebuji dvě rotten food, já myslím, že potřebuji jenom jedno rotten food. Oh no. Tohle bych chtěl udělat, upgradeovat ten stůl, ale to chce kotlíky, no ty já nemám. A co se týče stavby budov, tak já můžu aktuálně pec, to je jasný. Je tady něco, co ještě tohle sto. Na to potřebuji 15, ještě teda 7 prken, 12 prken celkem. Tady vyrábím. Tady vyrábím ty věci. Oh. OK, tady je neopravuju, tady je vyrábím, to je dobrý. 12 stroje. 12 stroje mě stojí... tohle. To vyrobíme, 12 stroje. A podělat prkna. Dneska ukončíme taky trošku dřív. Ten den. Nebudeme to hrotit úplně asi do konce. Ten Flint je... Doufám, že se vyspí, že bych ho tam poslal znova právě. Nevím, uvidíme. Uvidíme, já bych šel znovu na to molo tam, do toho přístavu. Zvířata jsou nakrmený, to je super. Tak, hele, farma bude za chvilku, tak se tam půjdeme připravit. Ona má hotovo, to je krásný. Tak ho necháme to ještě dokopat a uvidíme, jestli tady se něco, jestli tohle to se dokončí nebo ne. Ah, rotten food, skvěle. Tak pak můžeme udělat šrot pro zvířata. Cool, ne, tak to dokončíme. Tak, skip to, jasně. Nebudeme to zbytečně hrotit asi. A Flint půjde znova scavengeovat město. Teď bude útok, myslím, že jo. Mikel, ten je brutál, ten je unavený, tohle, ta je hladová, žíznivá a to... Hele, ty se vyspíš v posteli a Mikel, nebo Hugon se teďka vyspí, na zemi se prostřídáte. Takže takhle, Skaven City, jasně. A vajíčka už hnijou, všechny tři hnijou. Myslím, že... Louč vezmeme a půjdeme... Tyjo, teď otázka, kam chci jít, hele. Teď otázka, kam chci jít, jestli to chci projít sem, asi sem, protože by bylo docela dobrý odemknout tohle co nejrychlejc.
to pak můžeme pokračovat dál. Já nevím, co je tady v tom, tady je nějaký event, že jo, ale mě by se líbilo pokračovat tady přes tohle dál. To zkusíme tohle. Máme spoustu hnojiva, ty bláho. Ale ono to je docela drahý, že jo, vlastně. Ty záhonky, takže... Tak, 7 ceností, okej. Okay. Tak jo, jdeme tudy. A projdeme to tím otvorem ve zdi tady. Rychle. Tady stráž, myslím, že jde, ne? Na tebe to nepoužiju. To rychle proběhneme sem. Blíž stráž nás. Tady myslím, že je stráž. Tohle to tady musíme uhasit. To je kůň. No, tam je taková v podstatě barikáda hořící z ostatků obyvatelstva, měšťanů a koní. Hele, stráž nějaká. Tak, doufám, že ten oheň, že můžeme jít přes oheň. dobrá, to je uhašeno. Teď ten by měl zahnout. Brzo, kamarád. Ano, ten zahýbá. Ostrá zatáčka doleva. Takže tady vybereme věci. Ale rotten food, vlákna, dřevo. Oh, tady máme event. Já nevím, jestli chci teďka event dělat. Bychom se zdrželi trošku. Event si možná necháme na potom. Já chci lootovat. Já chci vybrat věci. Ano, vybereme věci. Vybereme spoustu věcí. Abychom měli materiály. Další event, ty kráso. Okay. To bude pak několik epizod. Jenom eventový. Jak jsem na tom? 6, 4. Ještě jedno dřevo můžeme a ještě 4 materiály. Dobrá. Jako můžu jich víc, jo, ale pak se mi to už dává do dalších slotů a to je možná zbytečný, uvidíme. Co tady věcí? Holy cow. To na druhé straně. Uh-oh. Tady sice není schovka, ale tam by až vidět mě neměl, ne? Taky vzdálenosti. Dobrý. Má docela krátký okruh, ty bláho. Borec. A možná by stálo za to jít co nejrychleji teďka to proskoumat. No co nejrychleji. Jít to proskoumat, tady je schovka, dobrý. Jít to proskoumat dál a tady je stráž. Jo, počkej, tady jsme byli vlastně v tom předběžném přístupu. Jo. Jo, můžu vzít všechno, ale už budu plnej. Možná dřevo tady necháme. Vezmem cennosti, vezmem tohle a vezmem bandáže asi, tak. On tady jenom stojí. Já můžu kolem něho projít, jenže já potřebuji schovku nějakou tady mít. Můžu ho picnout? Já nevím, jestli ho můžu picnout, asi ne, co? Uh-oh, ten už jde. Tohle můžu vzít. A bylinky asi vezmu. Tam nechoď, tam nechoď. No! Ne, jdi! Ah! To je slepá ulička. Já jsem vůl, já jsem se uklikl. Já nevím, kudy teď pryč. Tady jde. Ty kráso, ok, to není dobrý. To je špatný. Ale dobrý, naučili jsme se pár nových věcí. Nebo naučili, dozvěděli. Teď tady ještě jedna stráž. Mimochodem. Dozvěděli jsme se pár nových věcí. Pryč. Tak, boj je hnus. Ale můžete jim utíct.
můžete jim utíct a je tak jako GTAčko. Oni, jakmile se jim dostanete na chvilku z dohledu, tak oni si se zůstanou ostražitý, víc než obvykle, ale přestanou vás vyloženě nějak nahánět. No, jakože, kam zmizel? Nevím, už tady asi není. Dobrý, jdeme si po svých. Ty krásou, okay, tak doufám, že není zranění nějak těžce, pač je to furt bílý, to zranění, tak to vypadá, že by mohlo být lehký. Nedozvěděli jsme se teda, kam to vede dál, kudy se kam dál dostanu. Ještě furt nevím, jak funguje boj, jestli ho můžu majznout po hlavě zezadu a zabít ho. Asi jo, zkusíme to, protože ty dvě stráže jsou moc tam, na tom malém prostoru. Já kolem, a ta trasa, co on chodí, to je strašně malý, krátký. A rychlý. Já můžu jít za ním, následovat jeho trasu, opatrně, příště, a podívat se, co tam je dál. Protože se potřebujem dostat ještě do té další zóny, ve které je ten přístupový bod, abychom se mohli rovnou v noci objevovat tam, na tom bodě. No. Dobrá, no, tak to je všechno z dnešního dne a z Run for Your Life Achievement. Výborně, hele, začíná útok na nás. My si útok necháme na příští epizodu, to už by bylo moc zase. Akorát se hra uloží, to je krásný. A uvidíte, co se teda stalo, jak to dopadlo, jak jsme na tom. Koukám, že tady je spousta věcí jako zraněných, hladových asi, no, brutál. To není dobrý, no uvidíme, jak to dopadne. Každopádně já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.